Leží na všichni, pejskavíte se u dalšího dílu Portálu 2 po 1000 letech opět s Onderem. Tato mapa se jmenuje Solitár 2 a jestli jste si mohli všimnout, tak v 93. dílu, který byl minule, jsme hráli Solitár 1. Přesně tak, a tu jsme pěkně vyhackovali a já se omlouvám za letadlo předem, protože nevadí, nečekal, to just ale to už byste zvyklí u mě, že žiju vedle letadla. Hele. Ty čuráku, proč jsi tím prošel? Abys mě zabil, ty trole! Já už si nepamatuju, jak funguje portál, sorry. Jsi tam. Čeká, takže tak to... Takáš ty trelele. Hele, je to buton, je to čtvereček. Takže no. Blip. A můžeš jít. Můžeš... Tak a teďka... Teďka ty máš nabraný nějak portál, ne? Jo. Teda, lightsaber. Mám, no. Takže musím tmavej házet, ne, hovno. Světlej musím házet. Tak světlej takže... tady asi. Jdeš. Tak jako, může, jako já ho hodím tu. A... No. Tak to scope is real, jo? To tak počkej, já to zkusím první, protože to, ty potom máš ještě druhý pokus, že jo? Já bych neměl pokusy. Takže počkej, pěkně to takhle alignu. To fakt nejblíž, jak to jde. Go? Easy. A jsme v piči. Tak tady to je noscope jako proof, tahle mapa. To je noscope proof. Tamhle, vole, dej další. Kde? No já nemám jak dát další, protože ty ho máš. Je takhle. Ale můžu tam dát jakože portál. No. Pak se skrz něho kouknem. Ty vole, tak sorry. No. A co dělá ten buton hlavně taky? Buton rozmodával modré. Abych mohl jít chodit jasně. Hele... Nahoru koukám, mám nic, vole. Jako to nic není, jenom letadlo prostě one one. On ten sound effect, vole. Počkej. Počkej, teda zase zpátky, dej tam světli. A stopni mi na... Nebo já ti stopnu na buton. Go. Jo, tam se nedostanem už. Jo. Stačí, když uděláš tady portál. No tak to budeme prostě na startu zas. No jasně, no tak když si říkal, že dostaneme se zpátky, tak co s tím myslel jako. Jiný než start. Tak jdem na start, užijeme se tady. Ne, já zvrším buton. Tak, teďka mám portál na začátek. Úplně. No. Je to k něčemu? No, to nevím. Tak zkusíme. OK, tak nic. Tak nemáme nic. Tak já rozkoušu dolů a jsme na začátku. Jo. Jako je tady toto, že jo, je tu kocka prostě. Je tu kocka. Tam nahoru se nedostane, tam je to prostě closed. Na dva, jo. A ještě časové, že jo. Tamhle ještě něco. Takže tady je prostě start. Jo, tam je sice něco, ale nedostaneme se tam. Takže tady si... Jo, tady si dal ten tady toto, jasně. Aha. Pojď prostě. Takže já dám toto. Dělej mi to, ještě. Já ti to dělat, vydrž, nejdřív to musím dojít. Pojď. Projdu. Tak a teďka prostě musíme... To musí být tam, no. Jakoby tam je prostě ten... Tak já jdu dělat zase noskou. Kamo, já asi vím. Musíme udělat asi největší noscope v historii světa. Tak, já jsem připravený teda jako. jsi připravený noscope? Hele, co mě napadlo, jo? No. Že já dám tady portál. No. Jo. My půjdeme tady zpátky. Ty dáš tam portál. Tak. Počkej, já zkusím, jestli se vejdou dva vedle sebe. Jestli se tam vejdou dva. Já myslím, že tam vyjdou dva. Zkus? Ne, je to dva proof. Ne, musíme dát jako na sugar walls, víš? Jako opravdu. Jako prostě... Nope. Ne, je to proof. Ne, asi je to asi proof. No, takže my co musíme udělat, no. Je... Že skočíme tím tvojím a já hodím, jo. Už, že už oba skočíme tím mojím a ty v tu chvíli dáš za sebe prostě tmavej. Ty vole! A nebo jako bys to mohl udělat jenom ty, že jo? No, tak... Aby se tam vlastně podíval. Tak je to na času, já to rozkoupnu. Lidi, připravte se a držte palce i na nohou teď. Hele, takže prostě musíš
V tu chvíli, 180, v tu chvíli, jak já vystřelím, tak musíš proskočit a dát 180 a za sebe right click. Tak já skočím a ty v tu chvíli musíš. Jo. Tak jo, tak, tak go. Je časovač a já skočím na časovač, musíš ty, mě to nefunguje. Jak se to dělá, F-kem? Jo. Jedem. Jo, byl jsem tam. Ty vole! Jenom jsem to nestihl. No, já jsem si totiž nevěřil, že tam proskočím, víš? Jo, jasné. To bych se na to vystřelil, ale a ty se vůbec nemusíš otáčet, ty prostě tam můžeš skočit pozadu. A jenom střelit. Chápeš? Jo. Okej, počkej, já se to chci dát opačně, kurva. To už se asi nedá. Tak projdi, počkej, já ti to zruším. Stejně ty mě musíš... Zruš si to. Jo, jasně. Tak, a teďka můžeš. Left a right, easy. Taky to dělám vždycky takhle, protože by to no, se... jasný. Dobrý, teďka už nemusím stát na tomhle, takže tě sem dostanu. Tak, dobře. A ty už tam zůstaň, že jo? Já ti to dám vole, straní tak fucking křivo. Retarded. No, přesně, no. Počkej. No, jako... Jo, to si děláš ty. No. Jo, my musíme nejdřív tam, abych tam měl portál. Tady ještě musíme. Jo, dobře. Takže no scope. No, jako no scope, počkej, ale blíž, jo. Takový no scope ještě nejsem. Jako ty jsi tam nemusel vůbec, no. Tak já si jenom tady trénuju, že jo. No. Už to máš? Jo, už tam mám portál, ale ještě musím zpátky, takže... Tak. A já prostě běž pozadu a já ti řeknu, kdy skočit. Chápeš? Ty vole, to nevím, jestli skočím pozadu. No a mačkám pravý, jo, dobře. Tak jo, tak říkej. Tak já to načistu. Ne, ty prostě... Běž ještě trošku dopředu. Tak. A běž prostě bez časovače a řeknu ti, kdy skočit. Tak jo, tak jo. Tak go. Tak jdem. Go! Ne, pozdě! Fuck! Aspoň co neumřel, vole. Tak já jdu zase tam. Jo, už to tu máš prostě setup celé. Jo, nice. A ty už to můžeš setup jako bez toho, aniž bys tam chodil dál, jo? Já už to mám. Ne, vlastně nemáš. Takže jedem znova. Go. A já jsem tam ještě dal špatný portál, myslím. Tak to seš docela retarded. Tak to jsem rád, že jsem to dal pozdě. Teď. Teda myslím, počkej. No fakt, já jsem retard, left click musím mačkat. To bude další no-scoping montáž tohle, jo. Pak bude poslední. No a tady to není tak těžký udělat. Není. Jako tam. Ale nevím, jestli to k něčemu bude vůbec. Tam se dej. Jako. To musíme dokázat už jenom proto, že jsme si... Takže left click, jo, mačkám, dobrý. Pošli, jde to nějak jednodušejc? Já můžu se na sebe koukat přes tvůj pohled, víš co, takže mám jakoby... Takhle! A tak prostě skočíš sám? No. No prostě běž? A jak řekneš skoč, tak prostě zařvi nebo něco a já dám left click. Já prostě, musíš to prostě vymakat, kámo. Dobrý, tak já ti řeknu, kdy skočím, nebo ty si řekneš? Ne, já si dám timer, skočím s ním. Jako, jak bude go jak na timeru? Go, tak až budu ve vzduchu, tak musíš hodit tu pačovinu. Jo, jasně. Tak go. Takže já jediné, co se musím dívat, jsou tvoje nohy. A je to k něčemu? Jo, tam píknu na portál. No a to je na hovno, proč já tam nejsem? To fakt musím udělat spolu asi. Ale máme tam průchod, začátku, takže se prostě zabijí. Kill yourself. Kill yourself. A pojď se. Kamo, jako myslíš, že se to tak mělo dělat, protože já fakt nevím, jak jinak se to mělo udělat. Okej, easy, vole. Easy. Tak. No. Uni. No. No a tady prostě nám portál tady, vole. Ty vole. To je nad vodou. A tam musí být lightsaber ještě. Takže tam dej normálně toto. To je voda. Tady. Ne, počkej, já si ty portály chci dát dobře. Tak. No. Tam dám right click. A tady dám left click. Tady. Jo, jdem. Ano. A je tam buton. A tam je druhej. No ty vole. Ale počkej, musíme dát ještě portál tam a tam. Nějak. Jo. Takže mě zruš. Ty už si můžeš zrušit, ty tam můžeš prostě jít. Já tam můžu prostě jít, ale dostanu se zpátky, že? A já zmašu to píčovinu. Počkej, podívám se, jestli to dělá tohle. Jo, dělá to tohle, ale musíme to zmašnout spolu s ním.
Takže tyhle si dva kámo, já vím, v další noscope věřím. Kámo, dívej jo, ty no. To zmáčkneš, chcípneš, já skočím takhle portálem, přitom střelím tam, a tím pádem, jak půjdu potom zpátky tady, tak budu u tam toho a zmáčknu to. A nebo si můžeš dát ten lightsaber, abys prošel tam, že si ho nedáš sem, ale no to tam. Právě ne. Jo, tak to udělej ty však. No. Tak tam prostě dej a pojď zpátky. No ale... Druhej. Co ten druhý buton potom? Aha. Ale Počkej. Tam bude lepší base než jo, uvidíme tam líp, tak pojď. A neposled to right click. Tak. Jo, takže tady je na kocku. A to už bude konec. Takže my už teďka musíme solvnout jenom jak zvačil oba butony najednou. Jo. Takže. Jako já nechápu, víš co, tam si zadáš por... Počkej, tam je něco nahoře, ty vole. Tam prostě můžeš vlézt. Ty slepej. Slepejš. Ty slepej. Tak jdeme pojď zpátky. tak to naskoupni. Tak, done. No. A go! A koukni tam nahoru, doleva. No jo! No vole! Já se tam můžu zakempit. Nevím, proč to zmáčklo, tak ničemu. Ale teďka tady vylezeš. Teďka mám high ground, vole. A na teďka tady, a jdeš tam, dáš to tam. Jo, kempit tohle! Easy! Don! It is done! Takže pojď to jenom zmáčknout. Kámo! Kámo, počkej. Já se nedostanu. Ono to tady spadne do vody. Ne. Ono to tu prostě spadne do vody. Ta kostka jak... Chci se rozkoupnout. Jak uděláme, tak prostě spadne do vody a se nám nějak dostat. Ne, ukaž, nahoru se podívej, na ten kockometr. Vidím. Kde ani kdyby tam byl lightsaber, tak je to v piči. No, kdyby tam byl lightsaber, tak a ty ještě k tomu. Jasně. Jako... Čili ta kostka dělá finish, čili my potřebujeme tu kostku, jasně. No tak pojď zkusit udělat prostě. No tak jako to se prostě udělá a spadne, no. A třeba bude padat furt dokola. No právě. Máš glas? No to třeba bude nějakou chvíli trvat, víš? Ne, to už placla do vody. Ale padá furt dokola. Jo? Jo, padá furt dokola. No tak solved. No jako ještě budeme muset asi znova quickscopovat to samé. Čím myslím, jak musíme dostat, že jo, nejdřív. Jdeme. Počkej, já si... Teď ji vezmem. Vezmem prostě. No my ji prostě nevezmeme, protože jeden z nás si musí... Já jako kdyby potřebuji si tady nechat ten červený portál, co se nám nepovede, že jo. Jasně. Jo, jasně, takže tam ten quickscope musím dělat znova. Jo, takže prostě teďka... No ale s kostkou, vole. To už. Tak to a co tam by mě zajímalo? No to taky není. To není náš koncern, ale vůbec. My jsme to udělali trošku jinak. No. Takže jdeme pro kostku, jo? Můžu to zesrat tohle. No jako zesr to, no. Jako ty ho tam máš, víš co? Ten důležitý. No to jo, máš. Ale dívej, ty to teďka uděláš, udělej to. No a já tam musím mít. Ne? Jo, musím tam mít. No, musíš, no. Počkej, co kdyby jsme to tady? Quickscope nuli zpátky. Quickscope nuli zpátky. Tady. Vole, tam je nějaká otevírací plošina, která se asi tím butonem otvírá nebo něco. My za to vůli tomu quickscopovali. To je jedno, vole. No ne, ale že to budeme muset asi ještě jednou, takže. Jo, tak to fakt zvládneme, vole. Ale tak jo, tak to prostě jde ten left. Já vezmu kostku. Jo. Jeden prostě to samé, ale s kostkou. Jo. To už asi nehacknem líp. Tak. Jo, projdu portálem. Teď si mě tam musíš nějak dostat. Dám tady toto. O, ale mi spadla kostka. Onvaček je tady. A teďka dej tady. Udělej mini quick scopeík. A koukni se doleva. Ještě ho vymakám. Koukni se prostě doleva. Je tam plošina? Ne. Není. Ale prostě... Takže to je prostě quickscope is real, vole. Takže to prostě jenom quickscope, no, zase. Jdem, no. No, to go. Jo, počkej, musím jít nejdřív tam. Takže s dovolením udělám... tak.
Right click tady. Je to reálný, lidi. Já si myslím, že ten quickscope je reálný. Fakt. Jako není těžký. No jako není těžký, ale je to vymyslet to. Jasně, no. Tak můžeš tam dát. Retek leke. Tak. Teďka se postavím pěkně. Co to bylo za jump? On skočil tak dvakrát výš než normálně. The fuck. No. A já ťukám left click. Takže, takže you can go. Jdem. Easy, viděl shit. Jsem se tam namrdal do zdi chvilku. Na ty jsi prostě postavil na ten portál, jako kdyby. No jasně, ty vole. Jo a teďka... Teďka kostku tam. A jak to bylo teďka? Jo, ty jsi prošel, jasně, aha. No. Do píči. No. Jo, ale to nevadí, já když kostku rozjebu, tak ona se objeví další, ne? Ale bylo by dobrý prostě tu kostku... Že... No to já už neudělám. Kdybych ji bejval vzal já, že jo? No, to by zastřelil portál, kdyby se vzal. To by ještě musel ve vzduchu pustit Ečko, aby ona letěla spolu s tebou. Portály, kde ty máš portály teďkonc? No v pejči, tak ty kterým asi procházel, že jo? Takže mám jenom jeden. Takhle. Já se prostě zabiju, já zničím kostku. Já zničím kostku. A podíváme se, jestli se objeví nová, tak se koukni. Jestli ne, tak jsme úplně v pejči. No, dobrý. Je tam, je tam. No, tak se to zabít. Je to kill yourself. Ale tak jako ty, já už mám tady ten quicksko. Jo a ty, jo, ne. Ano. To už je blbý zase, už jsme zase tam, kde jsme byli, kámo. To je prostě, tohle jsme už měli. Já jsem potřeboval tu kostku vzít sebou, aby byla tady teďkonc. Nebo jako respektive... Aha, já jsem úplně píča totiž. No, já jsem tu kostku neměl ničit. No jasně. Aby jsme tady toto měli oddělané. Jo, to jsem úplně zesral. Tak jdeme znova prostě, no. A už jako speedrun, pěkně, ty vole. Takže speedrunus? Tak jako... Jako žádnej speed up. Jako go! Prostě go! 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 Take it. Oddělej mi to, šup. Rychle. Ten speedrun je reálnej, ale. Je přece asi, jak je taková ta charita, kde lidi prostě dělají speedruny her. A Jo, že prostě streamujou, třeba vle 100 hodin v kuse streamujou a jedou jednu hru za druhou prostě speedrun. Nějací úplně profesionálové, kteří prostě se tím zabývají miliardu hodin, vole, jenom aby to prostě udělali co nejlíp. A představ si, kdyby tam prostě někdo takhle přišel jako my. A udělal by a spadl by do vody, vole. Jo, to by nedostal moc money donate. Míru. No, ale počkej, teďka to musíme vymyslet, vole. Já tam prostě skočím s tou kostkou, vole. Ale to nehodíš portális. My budeme mít bránu od startu tam do té řiti a kostka bude tady. Tu. No cože? A tvoje portály... Kámo! No. Hele. Budou... Jenom tady, protože mi potřebuješ stát. Ty, vole. Jenom. To je docela tricky. Ty vole, to je tricky as fuck, jako. Dostaneme já potom tricky. Můžu... Ty vole, já vůbec nevím. Lidi jako... Dobře. Takže, my když teďka uděláme ten quickscope... No, tak já budu ty tam prostě potřebuješ mít tu kostku. Ale jako by já ji tam můžu podle mě dostat, ty vole. Jakože skočím, no, to ty nemůžeš skočit a hodit při tom portál, když držíš kostku, že jo? Ty nemůžeš střílet portál, když při tom držíš kostku. Já ji tam hodím a pak skočím za ní a hodím portál. Jako to nevím, jestli ti úplně povede. Pojď tam skočit prostě spolu, tak jak jsme to chtěli původně. Ten složitější. Takže ty budeš držet kostku? Jo. A já budu... No... No, hele, víš jak no, to... Ne, jasně, ne, no. Ne, naopak. Já musím taky hodit portál totiž. Takže ty budeš držet kostku, já střelím portál, ty ji v tu chvíli pustíš, já ji chytím a ty střelíš taky portál. To je celá píčovina. No jako tak je to jediná asi možnost. Tak jdem, vole. Tak let's go. Připadám se jako Jon Snow, když bojoval, vole, proti... Počkej, přemýšlím ještě. No. No dobrý, tak jdem. Tak ono jí můžeš jako prostě strčit tak jako
Ty ji můžeš prostě odložit jenom na začátek. Ano, teď mi to prostě došlo. A pak jí vrát. Kámo, úplně mi to došlo v ten samý okamžik, že teďka máme prostě portál na začátek, vole. Tak můžeš jít z Quickscope. Můžeš to Quickscope nout, vole. Tak to je easy už. Já už jsem byl namočenej, ono to šplouchlo. Ono to šplouchlo. Ono to šplouchlo, já jsem dal portál, ty vole, na poslední chvíli. Holy shit. Go, vole. Já kam? Já za tebou, jasně. Ne! Ty tam musíš dát portál někam. Ty retarde, ty nebo já? Aha. Ano. Aha. A ty tady. No, a solved. Ještě ne. Ještě tam. Go? Jo. Já umřu? Počkej, umřeš, pojď sem. Ne. Jo, tak běž nahoru. Kámo, do píči. Počkej, takhle. To bylo teďkonc. Ty jsi retard, nezničí hlavně, to posereš to! Je moc nízko, nebo... Co jsi dělal? To je kokon, vole. Já ti dám, že je moc nízko. Měříš moc vysoko. Oh, dobrý, ani se nezabil. Jako dáno, jo. No, ještě musím zpátky. A jestli to teďka posadu ten jump, tak musím jít celé znova. Ne! Help me. Počkej, nic nedělej ukvapený píčovina. Já to prostě musím skočit, vole. To není ukvapená píčovina. Ne. Já můžu se dostat k tobě. Ale jak já teďkonc? Je takhle. Ty vole, ten en... No počkej. No a teď tady. Nahoru pojď. Nahoru běž. A tady. Ale druhej! A kde má být ten první? Tady. Tak, a je to Don. A běž dolů zmačnu buton. Musím projít svým portálem asi, že? Ne, skoč prostě. Buton zmačni. Plup. Ten nepotřebuje. Jo, my už nemačkej buton! Ty kokote! Nemačkej! Dělej, běž! Což veš? Kdyby jsme zmačili oba buton, tak jsme zesrali kostku. No právě. A to ještě není konec. To byl prostě part one. Cože? Natáčím asi 23 minut, vole. 23.41. To je docela cool. To byl asi dlouhý portálus. Jo. Ale tak jako zatím kvalitně jak piča, tyhle. A tady je jumperino. A tam je rozmrdává rýno. Já jdu skočit. Jala! He! Jo, takže ještě tam do toho musí skočit, jo? No, ono právě jsem, myslím, že jsem neskočil do toho úplně, že tady spíš to je jako na mrtky připravené. Mm-hmm. Ale koukej. Kulosa, shitscope. A tady je buton. Nech to. Tak a jsem tu. No tak si udělej portály, aby se dalo proskočit tam a tam. My se musíme srazit, pojď se srazit. Musíme tam, ty vyskočit tam a já tu a srazíme se. Jo, takhle. Aby jsme se dostali do prostřed, že jo, kam potřebujeme. Klasický sráv, počkej. Je to vyprostřed dostat. Jsi rody? Počkej. Máme stejné jako výšku skoku třeba? No určitě. Máme. No a neskákej, jenom tam vejdi. Jenom tam, nemůžu. Jo. Mě to nefunguje, ten shit. Jo, to je pleb, konzol pleb is real. Yep. Nice. Solve. Tam. Metré! No, tak no. Tohle bude ještě docela hard. A co já? Aha, jo, stůj na tom! Na čem jsi stál? Jo, stůj. Dobrý, no. Oh fuck. No, právě, vole. Oh fuck! Okay, to bude hnedka, tady to, už jsem, no, to spadne, easy. Jsi mrtky, no já jsem to říkal, že to budou mrtky, vole. Vacha, tam nemůžeš. Počkej, jako kde jsou třeba kostky? Jo, my musíme zpátky prostě. Aha, ty jsi prošel portál. Ne, umřeš! Počkej, tam to zmačni. A drž. Tak, a teď můžeš jít zpátky. To druhou stranu. Jo.
vole, pán. Tak. A máme mrtkostroj. No. Dobré, dobré. Ale... Kam potřebujeme? Tam je kocka! Tam potřebujeme! No, tak tam se dostaneš, když se vymrdáš podle mě tímhle dost rychle. Víš, to je blbost, co? No i když ne, když si dáš mrtky tam a vyskočíš prostě tady nahoru a potom spadneš tam úplně dolů, tak se vymrdáš jak svině. To je pravda, no. To je pravda, ty vole. Akorát nevím, jak se mám dostat na začátek. Prostě jak se mám dostat tam. Jak se mám dostat tam? A tam něco je? Tam jsme ani nebyli. Tam jsem byl, to dělá to, že ti to dělá. Jo, aha, jo. No ale jak se tam teď dostaneme? Dva mrtkostroje. Dva mrtkostroje, jo. No každý na jednu stranu, že jo? Sorry, já jsem ti to zesral. No. Hop. Po stěnách. Ne, hovno, vole. Jak asi, na druhou stranu to nedáš. Ano. Já musím zrát všude, kde to jde. Ty vole, to je krásný! Ty vole, to je krásný. No, jo, stůj! Může úplně random, ale... Stůj! Tak jeď randomáku. Ano! A stůj! Dobrý, jsem na začátku, teďka můžu jít na začátek. A co já ale? Ty jsi... Já se můžu zabít! Aha, to jsem mohl taky, že? Budu taky na začátku. Let's kill myself. Go kill yourself, mate. Dobrý. Nice. Takže už jsme dál, jsme byli. Já jsem to říkal! Že prostě se takhle se odrazíš a skočíš tady. No. Jo, takhle! A jsem v píči, prosím, zachraň mě. Dík. Tak takhle, a teď s vašimi na druhou stranu, prosím tě. Tak se tam do toho. No, tak, musíš mi zaškat buton, tamten. Jo. A ty tam budeš skákat, jo? No tady to budu mít taky, to samé. A musíme to zase prostě zasynchronizovat. To je blbost, kámo. Ne, není. No vlastně ne, nemusíme to synchronizovat už. Prostě každý si skočí, prostě každý podle si sebe. Skočí. Byli... Mě to nedalo portál. Portál. Tak já to budu udělat, jo, už. Jsem nahoře u té kostky. No, tak já potřebuji, abys šel ještě dolů a dostal mě na druhou stranu asi. Jaký mrdnul. Já hraju golf, vole. Jaký golf? Prostě házím si míčky. V golfu se hážou míčky? Jo. Tak jo, jdu ti to udělat. Oje. Tak co? Co chceš udělat? Dostal prostě na druhou stranu, jo? The same shit. Tak. Go. Tak. Jdeme na to, jo? Neposer to. No jako my se srazíme, když pojedeme najednou, takže jedu já. Já myslím, že ne, kámo. Jo, dobrý, jsem tam. No. Teď co? Teďka takto. Ty píče, cože? To je jiný noscope. Proč jsi mi chytal? Kdybys to posral náhodou. Teď mi udělej pa. Tak, nech. Dobrý. A don, ne? To já doufám. Myslím, že Adinda don. Jo, tamhle. Jo, takhle, jo. Easy. Já si myslel, že to bude drsný, ale jako... It was too easy for my taste. Utečnost byla úplně jiná. Takže dáváme liky, jako my. Ty vole, comment, subscribe samozřejmě taky, nezapomeňte na tohle video. Doufám, že se vám pořád líbí portál, protože... Sdílejte za svojí bovičku. Počkej, musíme trošku talk. Naše série se pomalu blíží už ku konci a čekají vás dvě mega speciální epizody. Že jsme neannouncenuli ještě v portálu, že? No to v portálu jsme to neřekli, my jsme to řekli jenom no, v Q&A. Právě no. Dějem, takže 99. bude speciální, vlastně ještě hidden, jak se to říká? Secret. Prostě secret, ano. Bude tam sekret. Tak jo. To je jedno, každopádně lajkujeme, subscribe. Jo, to je moje babičko. Pro lidu díl. Yes, yes. Letadlo. To je docela quick scope, kámo, to není dobré. A já ho zvládnu. No. Oh. Tady, tak a akorát teďka. K.
Kámo, víš, co my musíme udělat? No. My to musíme udělat tak,